Tomáš, remíza 1-1 doma z Boleslaví, jak by si zápas hodnotil? Tak kluci si myslím první poločas, hlavně v ofenzivně, hrali moc dobře. Boleslav až na tu tyčku, což pramenilo z toho, že jsme hráli hodně aktivně dopředu, takže měli štěstí, že se jim dostali do té šance a my jsme bohužel neproměnili 300% šance. A kluci to odmakali ten první poločas a i druhý, přišel bohužel smolný gol, co si myslím dáváme sami takové góly. Ty jsi pak nastoupil ve druhé půli, s jakými pokyny jsi šel na hřiště? A já jsem řekl si, že prostě dám góla. Věřil jsem si, že dám góla, je to sice pořád takové křeči, protože hrajeme, prostě už je to tak o záchranu a každý bod se teďka počítá, buďme rádi aspoň za ten jeden bod, ale na Slavě to pořád málo a jestli budeme tak poctivě, jak trénujeme, jak v přípravě, tak není možné, aby se to nezlomilo a neuděláme 3 body už v Brně a uděláme nějakou dlouhou sérii a otrhneme se od spodku. Ty jsi si připsal svůj první gol ve Slavii, tak aspoň malá radost z dnešního utkání? Já jsem šťastný, že konečně to aspoň trošku se mi spadlo. Řeknu, že to není jednoduché hrát tak bez gólu a potom těžkém období teďka, tak doufám, že se to točí k tomu lepšímu a přidají už konečně ty vítězství. Čekal jsi, že se tobě ještě ten míč po průniku Honzy Vošahlíka dostane? Jo, já jsem tomu věřil, že to tam nějak, konečně jsem to, protože si myslím, že jsem měl už hodně šancí od ligy, co jsem tady ve Slavii a bohužel mi to nepadlo a teďka to bylo vlastně takový šťastný, že to tam prošlo a jsem za ně konečně moc šťastný. Honzo, po další době v základní sestavě, jak se ti hrálo dneska? To po dlouhý době, protože vlastně od 7. kola jsem nehrál, měl jsem nějaký zdravotní potíže, teď zaplať pánbůh, už je to dobrý a na ten zápas jsem se těšil. Bohužel nebyly 3 body, no. To jediný mi to zkazilo. Kdyby se měl to utkání zhodnotit, tak jaké by bylo tvoje hodnocení? Tak my jsme chtěli to urvat prostě bojovností. Teď už není čas na to, aby jsme hráli nějaký hezký fotbal. Prostě každý do toho šel ze všech sil, co měl. Bohužel jsme zase udělali jednu chybu a zase jsme se dostali do situace, kdy prohráváme 1-0 a rveme to na poslední chvíli. Teď v Olomouci jsme ten gól nedali, dneska jo, tak doufám, že jsme se tím gólem chytli a v Brně ty body budou 3. Ty jsi vypracoval vlastně tu situaci před gólem Tomáše Miccioli, věřil jsi, že se ještě k němu odrazí ten míč? Já jsem Škuty si přebral balon na vápně, přebral si to nějak ke mně, já jsem si to vzal, už jsem byl jsem blízko gólmana, tak jsem si to chtěl hodit okolo, hodil jsem si to dlouhý. Pak tam, já nevím, jestli Johana nebo soudil tam, už to měli na noze, já jsem tam ještě nějak ve skrzu jsem to tam zachytil a vlastně člověk z toho dal góla, tak to bylo spíš asi štěstí, že se to k nám asi odrazilo. Ale člověk to vyřešil výborně, pak chladnokrevně. S čím pojedete v pátek do Brna? My to můžeme jít jenom s tím, že musíme vyhrát, protože nic jiného nám nezbývá. 1-1 doma z Boleslaví, předpokládám, že body asi málo. Body málo, samozřejmě body. Hodně málo, ale bohužel zase jsme si to urobili sami. Zase zbytočný gól po naše chybě a to množstvo příležitostí, které jsme nepremenili, tak je to škoda. Na druhou stranu, kdyby to po prvním poli bylo 3-1, tak by to bylo asi jiné, kdyby se ale nehraje. Futbal se nehraje na keby, ale futbal se hraje na góly. Dneska 1-1 a to jsme prohráli 1-0, takže já bych se nepředstavit, co by to bylo, kdyby Miči nedal ten gól, ale hovorím, ten herný prejav nie je zlý, bohužel ty výsledky jsou různé.